Velikonoční zvyky si Plzeňané mohli připomenout v Národopisném muzeu Plzeňska na velikonočním jarmarku. Svátkům Velikonoc předchází 40-denní postní doba, při které se nejedlo maso. To dnes už dodržuje opravdu málo kdo. Velikonoce patří k významným křesťanským svátkům. Oslavují zmrtvých stání ukřižovaného Ježíše. Pro nevěřící jsou Velikonoce především oslavy jara a probuzení přírody. Barví se vajíčka, pletou pomlásky a v Národopisném muzeu Plzeňska připomněli i pečení oplatek. To byl plzeňský velikonoční zvyk, pečení oplatek? To se tak dělalo, myslím, všude. No. Tak na ty oplatkovnice najdete u nás v expozici, prostě oplatky se pekly tímhle způsobem. No. Aby se to těsto nepřichytlo, a zjistili jsme, že teda po zkouškách jsme zjistili, že ten špek je na to opravdu nejlepší. Jednak dlouho vydržíte, takovýhle malý kousek vydrží celý dopoledne. Malování vajíček je zálibou číslo jedna paní Marie Kučerové. S gustem, šikovností a invencí zdobí vejce slepičí, husí či pštrosí. Všechno dělám akrylem. Teď jsem začala dělat ještě, že to vykládám malýma korálkama. Jak dlouho trvá, než ozdobíte takovéhle vajíčko? Než ozdobím to vajíčko, třeba tohle s normální kresbou, udělám, já nevím, za hodinu, za dvě, ale když vemete, než ho vyfouknu, třikrát meju horkou savem a takhle, pak vysušit, potom nastříkat akrylovou barvu. Paní Marie nám prozradila tajemství své takzvané ubrouskové metody, kterou při tvorbě velikonočních vajíček používá. Si udělám kontury z té akrylové barvy, vybarvím tu krajku, a pak vystřihám z ubrousku ty motivky a mám na to extra lepidlo a lak v jednom, čili lak a lepidlo do spod, dám na to ten ubrousek, přetřu znova tím lakem a hadříkem vysuším, aby to prostě dobře se přilnulo. U nás je zdobí celá rodina a malujem na ně různý barvy, srdíčka, proužky a takhle. Taky máš pomlásku a nařežeš někomu? Jo. Komu? Mamce. Na správnou výplatu je potřeba mít dobře pomlásku upletenou. I vědečtí pracovníci Národopisného muzea Plzeňska dokázali, že manuální zručnost jim rozhodně není cizí. Pleteme z klasických vrbových proutků, pleteme z osmi tradičně, takže v zásadě stačí si ty proutky rozdělit tak, aby v každé ruce byly čtyři. No a pak už platí jedno pravidlo, které tady vysvětlujeme dětem. Vždycky krajní, mezi dva a zpátky. Tudíž to můžeme vyzkoušet. Krajní, mezi dva na protilehlé straně a vrátíme se zpátky, abychom vždycky měli v ruce čtyři. Nesmíme zapomenout, že letos je přechodný rok a tak mohou ženy to, co museli přetrpět v uplynulých čtyřech letech, oficiálně a možná i s gustem vrátit mužům. A s takhle pěkně upletenou pomláskou by byl hřích někoho o Velikonocích nevyšupat. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.